krátkosti to utkání ukázalo, že oba dva týmy jsou už nebo v polovině přípravy velmi dobře připraveny. Myslím si, že na to srpnové utkání a v tom počasí a 3 dny po sobě my jsme hráli, tak neříkám absoluturium, protože ty chyby tam byly, ale bylo to velmi kvalitní utkání. Myslím si, že prohrát v Třinci na penalty, že není vůbec žádná ostuda. Měli jsme tam šance v prodloužení, měli jsme šance v těch 3 třetinách v normálním čase, takže výborné utkání, dobrá kulisa, paráda. Většinou my jsme jezdívali v minulých sezónách pro takové utkání do Švýcarska před sezónou, že teď je samozřejmě Champions League, ale to, jak říkal Jirka, je to paráda tady v tom jít do těch soubojů a to nehrát jenom tak, jako, že jsou kamarádi a proti sobě. Celkově jsme hrozně rádi na to, že jsme tady, že tady můžeme hrát, protože bez velkého cestování už se mluvilo o té kvalitě těch soupeřů, je to paráda, že nás, řekněme, mrzí v celém tom turnaji akorát 2. třetina včerejšího utkání, kde jsme prostě vypadli na chvilku ze hry a to ruské mužstvo nás prostě potrestalo 4 góly a pak už se s tím nedalo nic dělat, jinak parádní turnaj a děkujeme Třineckým za nás poslouchat.